Ještě než se pustíme do dnešního videa, tak chci říct pár slov úvodem. Já už teďka vlastně jsem v České republice. Podařilo se mi vrátit ze Zélandu vlastně poslední den před tím, než se tam rozšířily ty omezení, které jsou tam momentálně v podstatě stejné jako tady u nás. Theo s Gordonem bohužel neměli takový štěstí s těma letama zpátky a momentálně jsou pořád ještě na Zélandu a řeší ten návrat zpátky. Dole v popisku vám nechám jejich Instagramy, můžete jim napsat nějakou pěknou zprávu, určitě budou rádi. Myslím si, že v takovejhlech dobách je docela dobrý občas zapomenout na všechno to negativní, co se na nás prostě z každé strany hrne. A doufám, že třeba tohle video vám k tomu trošku pomůže vzpomenout si na ty pěkné věci a doufám, že brzo to všechno překonáme a bude to zpátky normál. Takže jdeme na video, druhá část road tripu ze Zélandu. Čau, já vás vítám u nového videa. Tohle je druhá část našeho road tripu tady na Novém Zélandu. Teď už jsme v plném jezdeckém složení. Tady Theo Kováč. A za rohem Gordon Brown. Právě jsme na cestě dolů na jih. Po cestě, jak jsem říkal v minulém videu, máme v plánu nějaké ježdění. Takže myslím, že to bude docela zajímavý. Pokud jste neviděli předchozí video, určitě se na ně koukněte a my jedeme. Let's go! Kde to jsme? Tyjo, nevím, jak se jmenuje, ale mají tady vlastně park. Jelikož musíme shred every day, tak vytáhneme kola. Ale máme to zamčený, kámo. Odevři to. Tak jsme na cestě už asi 4 hodiny. A tak jsme našli na mapách nějaký skatepark a na chvíli si půjdeme protáhnout nohy. Ani nebudeme dávat chrániče, tak asi dáme jenom pár nějakých manuálů. Uvidíme. Rychlá zastávka. Dále Madonna, do holeně. Doufám, že si nerozsekáme holeně. Takže si jenom protáhneme chvíli nohy a pojedeme zase dál. Není tady žádný zákaz ježdění na kole. A lokál vypadá hodně příjemný. Tam ten dostane do držky. See you guys. Tak jo, to byla rychlá session, taková spontánní, náhodný skatepark, ale bylo to docela dobrý a my se už zase musíme vydat na cestu směr Wellington na jih.
Že právě jsme dorazili na další spot v průběhu našeho tripu. Vlastně včerejšek jsme celý strávili jenom na cestě ze severního ostrovu na jih. Jeli jsme trajektem a teď právě už jsme ve městě Christchurch a zrovna jsme dorazili takový privátní trailsovej spot na zahradě jednoho tady z lokálů a vypadá to fakt zajímavě. Je tady docela pár takových line, je tady step up, takový trikovací. Jsem na to zvědavý a už se každopádně těšíme, že si zase zajezdíme na hlíně. Tak jo, zatím jsme jezdili tu menší lineu, ale je tady ještě větší linea, která začíná tady mezi stromama s takovým wallridem, docela zajímavá, tak to jdeme vyzkoušet. Uvidíme první pokus, vždycky nepříjemný na rychlosti, tak uvidíme, no. Tady do klopky, nějaký malý skoček, mezi stromy na úzko, pěkně. Jo. Tak to jo. Tak to je super dobrý, už docela větší skoky. To je hodně zábavná lajna. Tak vlastně ta lajna, kterou jsem teďka jel, celá začíná ještě jedním skokem. Je to takovej snad trikovací step up. Takže zkusíme teďka dát celý až ze zhora komplet tu lajnu, takže to bude stejný. Ale navíc ještě ten první step up. Pojďme teďka zkusit nějakou lineu s trikama. Backflip bar spin na tom prvním step upu a pak uvidíme, jaký budu mít flow. No, pojďme dál. Báro. Až na zem. Tak jo, dneska to byla super session tady v Christchurchi. Nakonec se z toho vyklubal opravdu superovej spot. A my teďka naložíme všechny věci a vyrazíme zase na cestu. Jedem! Takže právě jsme dorazili na další spot do města Wanaka. Zabralo nám to skoro celý den, asi 7 hodin. A už po cestě docela hodně foukalo, ale doufali jsme, že tady to bude trošku lepší, protože skoky tady jsou mezi stromama
ale bohužel ty podmínky jsou takové, že určitě to není jezditelný v tuhle chvíli. Takže co se týče ježdění z tohohle videa, už to bude všechno, ale náš trip rozhodně nekončí. V příštích dnech plánujeme cestu do Queenstownu, který je relativně nedaleko odsud, takže ty, co trošku sledujou tu dirtovou a trailsovou scénu, tak už určitě tuší, jaký spot bude následovat. Vy se teda můžete těšit na další video a já se budu těšit na viděnou příště. Čus!